guess I gotta get my gun. I guess I gotta shoot someone. Bang, bang. I gotta get my gun. I guess I gotta shoot someone. Bang, bang. Hey, whoopee, whoopee, oh. Bang, bang, bing, bang, boom, bang, bing, bang, boom, bang, get in the air. Bang, bang, bing, bang, boom, bang, bing, bang, boom, bang, get in the air. I guess I gotta get my gun. Vážení přátelé, setkáváme se dnes naposledy u podcastu Bang Bang, Bang Bang, J.P., který původně měl za úkol v každém dílu, který měl přijít každý týden, představit nějaký film, který byl natočen v konkrétním roce z doby, kdy byly italské westerny na vrcholu, to znamená začali jsme v roce 63, skončit bychom měli i dnes, tedy v roce 1977, akorát jsme s velikým zpožděním, protože to na ty týdny nevychází, mělo to být asi 15 týdnů a 15 dílů a my končíme dílem číslo 10, protože už minule jsme spojili 4 filmy do jednoho dílu, no a dneska nám budou zbývat, uděláme 4. Vážení přátelé, dostali jsme se do doby, kdy vlastně spaghetti westernový žánr vymřel, protože byl zcela nahrazen jinými žánrovými filmy a zároveň také úpadkem italského filmu vůbec, rozvojem italské televize. Jo, je to doba, kdy vznikají první seriály jako Sandokan a tak dále. To znamená, že italské publikum se přeorientovalo na televizi a na filmy, které líčily soudobé problémy italské společnosti a nezajímalo je pro nic už, co se děje na nějakém dalekém západě. Filmy, které pořád ve westernovém žánru vznikaly a zase tak málo jich nebylo, když se počty 10 let zpátky se to vůbec nedá srovnat, tak tyto filmy byly nízkorozpočtové a vlastně to spíš vypadá, že se objevovali noví, že se objevovali pořád ti staří režiséři a jejich staré hvězdy jako poslední Mohikáni, kteří stále točí ve svém oblíbeném žánru a kteří se snaží udělat hit se starou usedlou hvězdou v žánru, v kterém si získala popularitu. A rozhodně nedocházelo k tomu, že by se do filmu dostala hvězda nová, nebo že by westernový žánr vytvořil novou hvězdu, jako tomu bylo 10 let předtím, to opravdu ne. Co máme rok 75? Co dělali spaghetti westernoví herci? Clint Eastwood byl v Americe, ten už od roku 66 s italským filmem neměl nic společného. Lee Van Cleef sice točil pořád westerny, ale už čím dál nižší kvality v Izraeli. Co se týče dalších tvůrců, tak z těch Giuliano Gemma, Franco Nero, Bud Spencer a Terence Hill, to jsou takový ty poslední Mohikáni, stejně tak jako Fabio Testi. Jo, poslední hvězdy, které dokázali přitáhnout diváky k spaghetti westernům a právě na jejich filmy se dnes blíže podíváme. Co se týče ostatních, Anthony Stephen už od roku 1973 nenatočil jediný western, natočil v jiných žánrech. Richard Harrison už od roku 1974 tuším nenatočil western, hrál v jiných žánrech. Robert Woods už, myslím, skončil v roce 72. Co se týče dalších, Peter Lee Lawrence byl po smrti. Na koho si ještě vzpomeneme z takových těch výraznějších špagety westernových lídrů. George Hilton už netočil westerny, taky tuším od roku 72. Johnny Garko taky ne. Takže kdo nám tady vlastně zbyl, tak to byly hlavně ty velké hvězdy. A potom pár herců, kteří hráli vesměs všechny Bčkové filmy, nebo Cčkové, Dčkové, které byly a žánr je nezajímal. Jednou z nich byl třeba Al Cleaver, který si zahrál v několika filmech v druhé polovině 70. let, asi nejvýrazněji ve filmu Zombie 2 Lucio Fulciho, ale hrál i právě v jednom westernu a v několika dalších filmech. Ale ten jeho western jsem neviděl, ani si nejsem jistý, který to je.
takže o tom víc mluvit nebudu. My se podíváme napřed na rok 75. Já jsem zvažoval, který film by to měl být, o kterém bych se měl rozmluvit šířeji. A vyšlo mi to, že bych se asi měl rozmluvit o posledním westernu, na kterém se kdy jakkoliv podílel Sergio Leone, předposledním, na kterém dělal hudbu, nebo předposledním italském, na kterém dělal hudbu Ennio Morricone, a to je Chytrák a dva společníci. Film, který řekněme měl navázat na úspěch Mé jméno je Nikdo, opět v něm máme v hlavní roli Terence Hilla, ale tomu filmu se to moc nepovedlo. Proč to tak bylo? Sergio Leone viděl francouzskou erotickou komedii, nebo já nevím, jestli je vyloženě erotická komedie, ale prostě velice provokativní film s názvem Buzíci, ve kterém hráli hlavní role mladí začínající nadějní herci francouzští Gérard Depardieu, Patrick Dever a Miu Miu. A právě tento film se mu tak líbil, že chtěl, aby udělali westernovou verzi, do které obsadil svého v podstatě už dvorního Terence Hilla, s kterým pracoval už Mé jméno je Nikdo, protože jeho jméno bylo zárukou úspěchu komerčního. Jenže ten jméno Terence Hilla zároveň znamenalo okleštit a vyhodit všechny sexuální narážky, všechno, co by mohlo provokovat. Takže scénář byl zadán rutinnímu režisérovi taky, ale hlavně scénáristovi Ernestovi Gastaldimu, který uvařil nesmyslný příběh o nálezu zlata a násilně do něj narouboval právě ty prvky z těch buzíků, což jsou hlavně teda to, že ústředními postavami jsou dva muži a jedna dívka, která tak jako přechází mezi nimi. Tu dívku opět si zahrála Miu Miu, tentokrát úplně oblečená. Co se týče těch hlavních dvou, tak místo Devera a Depardia tam máme Terence Hilla a francouzského herce a zpěváka Roberta Charlebois. A kolem nich byl teda vytvořen příběh, nad kterým já jsem nepřišel na to, o čem ten film je, ani po nějakém třetím, čtvrtém vidění. Ten film je z měsící scén, které některé jsou dobré, některé jsou slabší, ale v zásadě platí, že a s výjimkou úvodní scény, která je výjimečná, k ní se dostanu za chviličku, tak pokud na scéně není Terence Hill nebo Patrick McGoohan jako hlavní padouch, tak se na to v podstatě nedá koukat. Děj se odehrává, děj se točí kolem jakéhosi zlatého pokladu, který všichni chtějí, ale který vlastně asi neexistuje. Kolem 300 tisíc, které naopak existují a kolem kterých to celou dobu není a najednou na konci je Terence Hill získá. Tak, úvodní scéna vůbec nenaznačuje, že půjde o komedii. Jakýsi muž v pustině natáčené, je to v Monument Valley, opravdu tenhle film se z větší části točil ve Spojených státech, právě v Utahu v Monument Valley, takže třeba indiány hrají praví indiáni a ne namaskovaní Evropani. A to je vlastně jedno z mála pozitiv tohohle filmu. Takže, chviličku. Takže a na začátku sledujeme nějakou si osamělou chajdu uprostřed Monument Valley, kde je muž, který si čte Bibli a najednou slyší přijíždějící koně. Vezme brokovnici, chodí kolem dokola a hledá, odkud jedou jezdci, kteří ho pravděpodobně chtějí přepadnout. A nemůže je najít a pak najednou se ohledne a za ním stojí mužík v buřince, který se ukáže být jeho přítelem. Řeč potom mezi nimi dvěma je o tom, že ten muž v prérii je náboženský fanatik, který by nejradši vyhladil všechny indiány, a ten muž, který ho navštívil, je trošku skeptický v těch jeho představách. No a dojde k tomu, že se baví o tom, že aby mohlo být zaútočeno na indiány, tak je potřeba přepadnout nějakého osamělého muže v pustině, vypálit mu chatu, zabít ho, aby byl důvod zaútočit na indiány, protože na ty se to dá hodit.
No a v tu chvíli se objeví bílí muži převlečení za indiány s luky a šípy, kteří zamíří právě na tohoto muže a tomu dojde, že ten plán, který tak rafinovaně vymyslel, tak právě je uskutečňován na něm. Takže ti muži vystřelí a zabijí ho. No a v tu chvíli si člověk myslí, že ten film teda bude o indiánech a jejich bojích s kavalérií a o fingovaných přepadeních a tak dále. No a to se nestane, protože místo toho se dostáváme do městečka, kam přijíždí Terenzil jako ukázkový vágus, který z nějakého důvodu vyhledá Klause Kinskýho, co by Karbaníka, a donutí ho k souboji, ve kterém ho ale na nejvíc zesměšní vybere peníze. Takže Klaus Kinski slouží jenom k představení toho hlavního hrdiny, vlastně v tom má jenom takovou maličkou roli, a která vůbec nesouvisí s tím dějem. Následně Terenzil se dozví o tom, že je v pevnosti, které velí Patrick McGoohan, $300,000, které by se mohly dostat do jeho rukou. No a tak se spojí právě s tím Robertem Charlebois a Miu Miu, zasvětí ho do toho svého plánu, ale takovým způsobem, že to je vystřiženo a baví se celou dobu, co jsou spolu, jenom o ničem jiným. Takže pak jsou přepadeni 4 muži, kteří se vydávají zase za indiány, a Robert Charlebois 3 z nich postřílí, pak se spojí s tím mužem s buřinkou, kterého jsme viděli na začátku, dají dohromady plán, převlečou toho Charlebois za plukovníka a dopraví ho do pevnosti, jenže Charlebois je okamžitě odhalen jako podvodník a uvězněn. No a dál už to nedává smysl vůbec, dál už to nevyprávět nebudu, protože to už opravdu nejde popsat. Na druhou stranu v pevnosti hraje velkou roli Patrick McGoohan, že ho známe všichni z Columba, a jak říkám, scény s ním a s Terencem Hillem stojí za to, zatímco scény, které táhne Charlebois a Miu Miu, tak nestojí za nic. Jsou tam scény, které jsou dobré, jsou tam scény, které jsou špatné, jsou tam scény, které jsou vtipné a zábavné, i když nemají s dějem co dělat, jako třeba pokus Terence Hilla o útěk během výcviku rekrutů, nebo právě ta scéna s Klausem Kinskym. Je tam potom závěrečná honička, že jo, v Monument Valley s geniální Morriconeho hudbou. A pak se na konci Robert Charlebois ptá, co to mělo všechno znamenat, a vy doufáte, že se všechno hned vysvětlí, a Terence řekne, co pak to nechápeš, vždyť je to naprosto jasné a už nikdo nic nevysvětluje. O čem to bylo, já nevím. Terence rozdá všechny prachy, nic si nenechá, ale hned si pod stroma usne. To je konec filmu. Takže chytrákové dvou společníkům, kterým teda ublížilo ještě to, že během natáčení někdo ukradl část negativu a muselo se to dostříhávat z různých pracovních záběrů, které se třeba různě zvětšovaly a tak dál, tak to tomu filmu taky neprospělo, takže pravděpodobně nějaké scény i chybí. I tak ten film má 2 hodiny, což je moc. A v podstatě ho drží 4 věci. No. Je to herecké obsazení, co se týče teda Hilla, McGoohana, Kinskýho. Potom ho drží Morriconeho hudba a Monument Valley. No to je asi tak všechno. Scénář opravdu nestojí za nic. Ten film poměrně zapadl a třeba u nás vyšel až v roce 2006 poprvé. Předtím už nějakou dobu kolovaly titulky, které vytvořil Kubasso, takže se ten film dal vidět v angličtině s titulky, ale no, na druhou stranu v posledních letech, zvláště díky televizi Barrandov, se ten film docela vysílal v televizi často. Tuším, že letos běžel i na ČT. Tak, to byl Chytráka 2 společníci a rok 75. Z významnějších filmů už snad toho roku vznikly jenom 4 z Apokalypsy od Lucia Fulciho. Hlavní roli zase pro změnu s Fabiem Testym. Testy se teda dostal do westernu až poměrně pozdě, nebo dá se říct, že on sice už v nich hrál od roku 67, ale napřed byl jenom kaskadérem. Vlastně hlavní role v filmech všeho druhu, včetně westernu, začal získávat až od roku 70 a pak se teda objevoval ve westernech průběžně během celých 70. let. Poslední tuším natočil v roce 78, což byla Žena pro 2 střelce, americký film točený ve Španělsku s italskou produkcí. Tak, a to jsem neviděl.
Four of the Apocalypse jsem viděl, ale nechci o něm mluvit. Mluvil jsem u roku 75 o Chytrákovi a dvou společnících. Tak, máme tu rok 76 a těch filmů je zase málo a jo, já nebudu mluvit o tom, na co čekáte, vy čekáte na Keomu. Že jo, všichni čekáte, že budu mluvit o Keomovi. Ne, nebudu, já budu mluvit o další bláznivině, ale tentokrát zábavné bláznivině, která sice nedává smysl, ale nedává smysl z principu. Natočili další řemeslník v žánru spaghetti westernu, což byl Ferdinando Baldi. A je to film Tonyho Antonyho, herce, který natočil 6 poměrně zvláštních westernů, že ho počínaje Cizincem ve městě, o kterém myslím už jsme vlastně i mluvili, že jo. Cizinec ve městě byl tématem jednoho z těch dílů. Druhý díl Cizinec se vrací, The Stranger Returns. O tom jsem myslím mluvil taky. Takže se podíváme na třetí. Na třetí díl ne, ten vznikl v roce 68 a byl to ten film, který se odehrává v Japonsku. A pak ještě natočil Tony Antony film Blind Man, slepec z roku 71, což je asi nejlepší, co natočil. A následující je teda až z roku 76 Get Mean, opět v režii Ferdinanda Baldiho. A Get Mean do jisté míry navazuje jak na tu trilogii s cizincem, protože ve filmu Get Mean hraje Tony Antony tu stejnou postavu, toho cizince v tom zvláštním ponču, muže, který pro prachy udělá cokoliv, ale vlastně vždycky celý film tak nějak protrpí, než vezme do ruky brokovnici a udělá pořádně hlučné finále a zúčtování s těmi všemi protivníky. Tak zároveň na toho Blindmana v tom, jak je ten film divný, ale Blindman je proti tomuhle filmu normální. Protože tenhle film začíná pohledem na nějakou věštickou kouli a následně vidíme cizince, jak přijíždí do města duchů, ale on tam nepřijíždí na koni, on tam přijíždí přivázaný za koněm. A tam se setká s dědici španělského trůnu a dědičkou španělského trůnu. A ti ho najmou za peníze, aby dopravil dědičku do Španělska a tam jí pomohl. Takže celý ten film se potom odehrává ve Španělsku, ale v jakémsi paralelním nebo vysněném Španělsku, protože se najednou cizinec dostává do konfliktu mezi, a teď se podržte, mezi křižáky a mezi Maory. Nebo ne, dokonce mezi Maory a Vikingy, jo. Což je naprostá bláznivina a máme tady i pár takových hodně šílených postav, jako je teplý pomocník hlavního padoucha, kterého to padoucha hraje Raf Baldassare, opět se... Ne, to není hlavní padouch, jedno, vůdce jedné té bandy hraje Raf Baldassare a Lloyd Batista, obvyklý spoluhráči Antonyho. A Antony v tomhle filmu se dostává do jakési uličky, kde dokonce ho ovládnou zlí duchové a on začne vít. Pak je natřen na černo, grillován na ohni, bojuje tam s nějakými lesbami, pokud se nepletu, a máme tam šermířský souboj mezi dvěma ženami a tak podobně a tak dále. No, je to celé teda natáčeno v úplně stejných kulisách jako Blind Man, takže v pevnosti, která byla postavena pro film El Condor. A jak je ten film bláznivý a šílený a praštěný, tak je docela zábavný a určitě jako takovou netradiční podívanou doporučuji. Já jsem to viděl asi tak před 3 lety, takže už si vůbec nepamatuju nějaké podrobnosti, jenom vím, že jsem tehdy dělal takový maraton, ve kterém jsem viděl asi 5 filmů v kuse a právě film Get Mean byl asi nejlepší z toho, co jsem ten den viděl. Takže vřele doporučuji, ať se na to podíváte, pokud teda jste fanoušek spaghetti westernu a pokud chcete vidět něco, co jste ještě neviděli. Antony s Baldim ještě natočili v roce 81 film Coming at Ya, ale ten jsem ještě neviděl. Ten točili dokonce ve 3D, které bylo v té době znovu populární na chvilku. Stejně jako na chvilku před pár lety. Tak. Na rok 76, no ale u roku 77 už mám na výběr jenom 2 filmy a budu mluvit o tom, ve kterém nehraje slavný herec spaghetti westernu, budu mluvit o Manajovi, což je film
vlastně točený lidmi, kteří se špagety westerny zase tak moc společného neměli. Sergio Martino sice jako první svůj hraný film natočil špagety western Arizona Cold Return, ze kterého mimochodem máme úvodní znělku, ale pak už westerny netočil, okamžitě se vrhnul na natáčení Giallo, což jsou že jo, ty napůl horory, napůl kriminální filmy. A film erotických komedií často obsazoval svoji vlastně švagrovou Edwidge Fenech. A najednou v roce 77 natočil western, točený teda převážně v Itálii, v Mlze. A do hlavní role obsadil herce, s kterým vlastně nikdy jindy nepracoval. A který vlastně nenatočil nikdy žádný jiný western. A to byl Maurizio Merli. Maurizio Merli byl herec, který začal svou kariéru právě v roce 1975 jako klon Franka Nera, protože Franka Nera nesehnali do filmu Krutý Řím, tak si našli dvojníka, podobně jako to bylo s Terencem Hillem a Adjie Django. A vlastně tím zahájil Maurizio Merli bohatou kariéru policejních úředníků, kteří se vlastně neserou se zločinem a každého zločince odstřelí nebo aspoň zmlátí. Merli natočil a víc než 10 těchto filmů v průběhu let 1975 až 80 a pak zmizel z plátna. No a vlastně jeden z mála výletů Mauricia Merliho mimo jeho obvyklý žánr byl právě ve filmu Manaya, kde si jedinkrát zahrál westernového hrdinu a myslím, že to zvládnul docela dobře, tak on mezi drsným policajtem a drsným kovbojem není zas takový rozdíl. Edvičenek v tomhle filmu bohužel nehraje, což teda, ono to ve výsledku nevadí, ale zase bylo by to fajn, kdyby to byla, ale to nevadí vůbec. Hlavního padoucha hraje John Steiner, který si taky v těch westernech moc nezahrál, hlavně hrál právě taky v těch kriminálních filmech. Hrál předtím už jenom v jednom westernu Tepepa s Thomasem Millianem a Orsonem Wellesem, takže ten hraje hlavního padoucha a myslím, že vytvořil právě jedno z nejlepších westernových nebo špagety westernových padouchů vůbec. Jeho padouch je slizký, nepříjemný, zlý do morku kostí a zároveň zábavný a charismatický. Tak a další role obsadili Philip Leroy, který sice hrál v několika westernech, ale myslím si, že hlavní roli hrál jenom ve filmu Yankee a tady hraje starého muže na vozíčku, boháče, který má krásnou dceru, která vlastně udržuje tajný poměr s hlavním padouchem. A vlastně muže, který byl zodpovědný za smrt Manéova otce, když byl Manéa malý. A Manéova otce v těch vzpomínkách hraje Rick Battaglia, kterého samozřejmě všichni známe, protože to je ten člověk, který zastřelil Vinnetoua. Tak, dalších rolích v tom je... V dalších rolích v tom je ještě Martin Brošár, která hraje ženu, která se tak nějak zamiluje do toho hlavního hrdiny, ale veselý osud jí nečeká, není to love story rozhodně. A ještě v tom je Donald O'Brien jako muž, kterému na začátku Manéa usekne sekerkou ruku. A pak vlastně je to taková ambivalentní postava, která jednou Manéovi pomůže a příště ho zase zradí. No... Já bych nerad dopadnul jako Spaghetti Western podcast, který běží v angličtině na YouTube každý pátek, který většinou vypadá tak, že se jenom vyjmenují filmy s nějakým hercem, který je zrovna na tématu a vyjmenuje se, kdo tam s ním hrál, nebo co ještě jako vlastně, co se týče obsazení režie, ale vlastně nejde k tomu filmu nějak do hloubky. Na druhou stranu, když se na to podívám, tak já už k Manéovi nemám moc co říct, protože je to 10 let, co jsem ho viděl. Teď, jak dělám ten Spagwimber, tak já bych se na to rád podíval znova. Ale kde ji, nebo tak si nic moc nepamatuju. Hudbu složili Guido Maurizio De Angelisové a je to vlastně taková jejich typická westernová hudba. Vlastně, kdyby soundtrack Kekeomovi byl Ačko, tak soundtrack Manéovi by bylo typické Bčko. A vlastně Manéa a Keoma k sobě mají hodně blízko náladou, žánrem. Vlastně možná, že se Martinové snažili dělat film, který by byl jakýmsi odrazem toho Keomy, který byl poměrně komerčně úspěšný
Ostatně Donnell O'Brien hraje v obou. V roku 77 ještě vyšla California s Julianem Jemou a máme v něm zase pro změnu Williama Bergera a ta nálada je prakticky podobná, i když ten film je odlišnější od toho Keomy. A o Kalifornianovi nebudu moc mluvit, teda pod názvem Zbohem Kalifornie ho nedávno vydal Vapet na YouTube, takže na to se můžete podívat v češtině. A Manaya tady bohužel nikdy neběžel. Tak, no a k Julianovi Jemovi se ale vrátím hned teď. Protože Giuliano Gemma natočil ještě v roce 1978 jeden špagety western a nebyl jeho úplně poslední. Úplně poslední přišel až v roce 1985. A ten z roku 78 se jmenuje Stříbrné sedlo. A já se přiznám, že ten film si moc nepamatuju, protože jsem ho viděl ještě dávněji než toho Manaya naposledy. Možná taky příležitost si ho teď zopakovat. Pamatuju si hlavně to, že Giuliano Gemma v něm má pomocníka, takového olezlého zloděje mrtvol, který má ale poměrně dobré srdce a tomu Gemmovi v tom filmu pomůže většinou. A hraje ho Jeffrey Lewis a je to jeho ojedinělá, nebo skoro ojedinělá účast ve špagety westernu. Hrál teda v Mé jméno je nikdo, ale tam se jenom mihnul v takové malé roličce. A Jeffrey Lewis ten film si v podstatě krade pro sebe. Giuliano Gemma v tom není špatný, ale je stejný jako všude jinde. Jediný rozdíl, když se na to díváte italsky, je, že ho nedaboval Pinolocchi, ale namluvil se sám. No. A já k tomu... Je to film Lucia Fulciho, ale vlastně není to typický film Lucia Fulciho, protože Gemma mu do toho hodně kecal. Vlastně ze všech Fulciho westernů, když nebudu počítat Bílé tesáky, které jsem neviděl, tak z těch tří, které Fulci natočil, je tenhle asi nejslabší. Líbil se mi asi nejméně. Asi na tom má zásluhu i to, že v tom hraje velkou roli malé dítě, podobně jako ve filmech se Spencerem, akorát tady je to takový přeslazený blondětý andílek. Takže v podstatě, když ho zajme mexická banda, doprovázená rockovou skladbou na elektrickou kytaru, a zbičují ho, tak máte vlastně radost. Jo? Ten kluk konečně dostal po držce. No, takže, no, pak v tom hraje Chinja Monreale, která hrála v třeba Milionovým broukovi s Budem Spencerem a třeba v několika hororech, právě i u Lucia Fulciho. No, na Fulciho je ten film málo krvavej, málo brutální, málo drsnej, ale on dělal i jiný věci, no, tak jako, když člověk viděl jeho komedii La Pretora s Edwidge Fennec, tak už se ani nediví, že tenhle film je tak odlišný. Vlastně má k těm běžným Fulciovkám blíž než právě ta Pretora, protože no, to je v podstatě jenom o, nechci být zprostej, ale o přednostech hlavní hrdinky, která v tom hraje dvoj roli a je to strašná kravina. No ale nechci o tomhle filmu mluvit, není to špagety western, nepatří to sem. A Stříbrné sedlo je jedna z těch slabších Gemmovek, si myslím, jedna z těch slabších Fulciovek. Je to z těch pozdních špagety westernů, o kterých je vlastně dneska by byla řeč, kdybych začal For of the Apocalypse a pak pokračoval Keomou, tak z těch pozdních špagety westernů, které mají takovou svou typickou atmosféru, zkázy, rozpadu, deprese, tak z nich je jednoznačně to Stříbrné sedlo nejslabší. Tak co bylo dál? V roce 1979 pravděpodobně nevznikl žádný špagety western. Nevíme o tom. V roce 1980 se začal točit film, který přišel do kin až v roce 81, a to přišly do kin dva špagety westerny teda. Jedna Komenetia, což jsme už tady zmínili, a ten druhý film je Buddy míří na západ s Budem Spencerem, což je typická spencerovská komedie. Stručně ho komentuju, jenomže z toho filmu to vůbec nevypadá, že by byl špagety western po smrti a že by nepokračoval. Jo, ten film sice je na jednu stranu typická westernová komedie s Budem Spencerem, na tu druhou vlastně všechno to, co jsme viděli žít v těch filmech z 60. let, tak tady je taky bohatě žijící městečko, chlapi v dlouhých pláštích. Jo, a je to dělaný pro srandu samozřejmě, jde o to, aby Bud Spencer všechny zmlátil, ale tenhle film se docela povedl a má hudbu Ennia Morriconeho a stojí za připomenutí a vlastně byste z něj nepředpokládali, že ten westernový žánr je po smrti a že se sotva
ti tvůrci dokončili tenhle film, tak zase ta westernová městečka, že tam zase chcípnul pes místo toho, aby okamžitě přijel jiný štáb točit dál. No. V roce 82, 83, 84 nebylo nic. Možná nebo nic, co by stálo za zmínku. V roce 85 natočil Giuliano Gemma s Dučem Tessarim adaptaci komiksu o Texovi, ale to jsem ještě neviděl, jenom k tomu, že tam hraje i William Berger, který vlastně se tak jako ta jeho kariéra prolínala celým tím spaghetti westernovým žánrem až vlastně do konce. Protože sice v roce 86 vyšlo něco, myslím, že se to jmenuje White Apache, a v roce 87 přišel brutální film Scalps, což jsem neviděl, a to bych si mohl taky v tom špatně budu pustit. No a pak je tam ještě samozřejmě druhý díl Djanga, takže Franco Nero se zase jednou vrátil na západ a Franco Nero se tady setkává nejenom s Christopherem Connellym, maskotem 80-kových italských vykradaček akčních žánrů, ale i s Donaldem Pleasancem, maskotem italských hororových vykradaček 80. let, dá se říct. No a samozřejmě potom vlastně znova s Williamem Bergerem, který hraje v úvodní scéně, která ale byla vystřižena z verze, která vyšla u nás na DVDčku. Takže u nás jsme Williama Bergera neviděli v tom filmu. A ta scéna teda není nic moc, vlastně celý ten film působí divně tím, že se točil v Kolumbii a vůbec jako to nepůsobí westernově. Ani trošku. Ale to blbost. No, no a pak zase máme rok 88 a nic, 90 a nic. No a v podstatě pokusy 90. let už jsou ojedinělé. A čím dál jdeme do 90. let, tak tím víc jsou ty italské westerny, které vznikaly ojediněle výlučně italské, to znamená, že k ním neexistuje žádná anglická stopa nebo anglický titulky a prostě si člověk musí vystačit pokud by se na to chtěl podívat s tou italštinou. Takže, a to přitom třeba v jednom tom filmu potom uvidíme, že hraje David Bowie. Na začátku 90. let teda Terence Hill natočil seriál Lucky Luke, ale to se ani nedá snad počítat jako spaghetti western, i když v tom pilotním filmu zazní pár skladeb z Morriconeho soundtracku k Velké přestřelce a z Mé jméno je nikdo. Potom další jeho počin, a tentokrát už s Budem Spencerem, ale vlastně jejich poslední společný film, tak byli Průseráři z roku 94. No a kromě nich se k tomu žánru už vrátil prakticky jenom Enzo G. Castellari s Frankem Nerem natočili v Rusku film, jak se ono se to jmenovalo, Jonathan z říče medvědu, Jonathan z kmene medvědu, něco takového. Neviděl jsem to, ale vyšlo to u nás i na dívku. No a v podstatě tím bychom mohli skončit, protože tím vlastně, jo, nikdo už se z těch obvyklých westernových herců, tvůrců nevrátil k žánru. Vznikl tuším třeba projekt Il Mio West, pokud se to tak jmenuje, ve kterém si zahrál i David Bowie, ale to je právě jedna z těch věcí, která byla jenom italsky. A to znamená, že potom vlastně jakoby návrat, ale ne v Itálii, přišel až s novým stoletím s Quentinem Tarantinem, který začal pět chválu na tyhle ty filmy. Vydavatelé na DVDčkách je začali znova vydávat, ty filmy začaly být znova objevovaný. No vlastně je to ta doba, ve které já jsem dospěl do toho věku, kdy jsem se k tomu dostal a začal jsem to vlastně schraňovat a zkoukávat. Stal jsem se tím fanouškem sám. A vlastně kdo ví, kdybych byl o něco starší, jestli bych u toho zakotvil, jestli bych se k tomu dostal. No a vlastně nevím, ale jestli v Itálii samotný něco vzniklo. To je otázka. Samozřejmě vznikly ty americké pocty jako Django Unchained a tak podobně, ale jestli něco vzniklo v Itálii, to je otázka. Enzo G. Castellari už 6 let chystá film, který se napřed jmenoval The Angelo, The Brute and The Wise. Následně se jmenoval Badlanders, pak se jmenoval Keoma Unchained, Keoma Rises a kdo ví, jak se to má jmenovat teď, myslím Ford Horseman.
Má v tom hrát hlavní roli Franco Nero, ale předpokládám, že to nevznikne. Měla tam být scéna u karet, u které se měli sejít Thomas Milian, Jenny Garko, George Hilton, Bud Spencer, John Saxon. A v podstatě teď už by tam... A Fabio Testy, no a teď už by tam seděli jenom Garko s Testym. A teda snad oba dva ještě jim to zdravíčko bude nějakou dobu sloužit, ale upřímně nevěřím tomu, že by ten film vznikl. No a tím bych to mohl zakončit. Takže to byly Léta špagety westernu, to byly filmy, které jsem vybral jako takové typické zástupce své doby. A vlastně jak ty westernové komedie, tak potom ty pozdní špagety westerny, ten žánr sice poslali do hrobu, ale důstojně. Takže to by bylo všechno a zas někdy. Just like a snake, so unfaithful to my name, with no shame. Like a snake, like a snake, so unfaithful to my name, with no shame. Like a snake, you will go just like a snake.